Na světě je hodně zpěváků, ale jenom jeden z nich se jmenuje Robert. Robert Plant. Interkoncert a Radio Impuls uvádějí koncert zpěváka nesmrtelných Led Zeppelin, pana Roberta Planta. 8. dubna v pražské Saska aréně. Vstupenky ve všech prodejních místech Sasky po celé republice. Podporují deníky Bohemia, Moravia a Večerník Praha. 8. dubna s Robertem Plantem po schodech Saska arény do rokového nebe. Přináší T-Mobile.